jsou Jezdecké centrum Královický Kůr, dále značky John Deere, Nutrihorse a Ebony Design. Tradičními partnery také jsou akciové společnosti Medihub, zemědělská společnost Likán, Bioveta, Kubias a zemědělské služby Dyní. Mezi pravidelné partnery seriálu patří společnosti Yada Service, Terrum Service, Equis Service, Fish and Hunt, Bidek, Health, Betoflex, Sapril, Veriton, Fontana Water Coolers a preparát A-Flex. Mediálními partnery seriálu jsou Jezdci.cz, EquiTV, EquiRadio a Jezdecká inzerce. Veškeré podrobnosti o celé sérii najdete na adrese www.jezdeckýpohár.cz. Já doplním, že mezi další partii tohoto meetingu se řadí pivovar Nymburk, společnost Bramko Semice, zahradnictví Vendl a řeznictví Píša Nymburk. Dámy a pánové, jdeme do druhého kola, které otevře Pavel Hyber. Je to 37, ukazuje časom jinak, k tomu ovšem Pavel zapisuje ve druhém kole dvě chyby. Tři chyby, omlouvám se. To je 20 sekund, to znamená 159-37 ve druhém kole. No a v součtu to znamená... 309,65 setin sekundy. To byl tady Pavel Hyber. Posouváme se dál, startovní dnešního druhého kola. Tuto chvíli Milan Domes. Milan Domes v prvním kole 128,42 setin sekundy. Se jde do druhého kola, kde musí ubrat chyby a poměrně významně zrychlit.
Emil Andomessy už u druhé kolo čas 104,83, chyba k tomu, takže 109,83, dobré druhé kolo. Milanovi se celkově uklidnilo to spřežení, i v těch rukách se mu to sklidnilo a bylo vidět, že samozřejmě ty koně vědí, o co jde. No a to už je to 238,25 setin sekundy. Už ty vpřed je důležité, aby zadní para pracovala jak má, aby šla neustále dopředu a měla v podstatě ten motor celé té čtyřky. V momentě, kdy to je obráceně, že vám přední pára tahá nebo se někam neustále tlačí, tak pak je problém, když zaostává ten zadek, protože vemte si, že má za sebou 600 kg kočár, další tři lidi, to máte tunu a v momentě, kdy přestane vytahovat takzvaně na obratech, na kruhách, tak to nikam nejede. Znovu se otevírá aréno dalšímu čtyřpřeží, to vede Petr Vlašic, barva Hrančela dna, první kolo s jednou chybou, čas 118,68 a ztráta na vedoucího Radka Čela a řádově 12 sekund, ale kolikrát jsme už viděli v rámci zimního poháru, že i 20 sekund se dá prohospodařit. Druhé kolo nemáme s tím ne, zapsal dvě chyby, základní čas 114.19, takže 124.19 ve druhém kole. Je vidět, že zadní pára začíná, že je na prvních závodech, že v podstatě motor tam je, ale ještě úplně ve všech situacích. Petr najel ten box jako se starými koňmi na centimetr, jako on je zvyklý a samozřejmě to nevyšlo, protože ten koník to nevytáhne tak, jak má. To se mi bylo na ty 12. Když už to zvyklý jezdit s koňma, který to dávají sami, tak potom to takhle občas dopadne. No a Petr Vlašic, který v součtu má výsledek 242,87 a toho v tuto chvíli řadí na druhé místo průběžného pořadí. Před námi rozuzlení dnešní pohárové soutěže čtyř spřeží s velmi, řekl bych, nevlídnou grimasou ve tváři. Do areny vstoupil Jarda Jandl. Jarda Jandl jde do boje o vítězství, ztrácí. Aktuálně ztrácí řádově 4 sekundy. 5 sekund na vedoucího Radka Nesvačila. Je to hratelné, je potřeba ale zopakovat to první kolo a možná ještě malinko zrychlit. Jarda Jandl jde do kola druhého právě teď. Yeah.
nádherně zapracovali a bohužel Jarda Jandl přiváží tři chyby. Čas 106.47, dobrý čas druhého kola, bohužel 15 sekund k tomu, takže 121.47 má v součtu. 232.63, no a znamená to, že Jarda Jandl dnes bude maximálně druhý. Jako určitě krásná jízda od vašeho tady miláčka příznivce, publika. Jarda ukázal, že to tam je a já jsem říkal, už si u něj škrtnu, takový to vždycky něco vymyslí a on to přeci jenom vymyslel. Takže je mi to líto, ale je to tak. A dalo by se říct, u nás se chodí desítka a hned na první pokus. Tam strčí. No nic, pojďme dál, je tu poslední, je tu ten, který uzavře druhé kolo a celou soutěž čtyř přeží, ten, který vede samozřejmě po prvním kole a to je Radek Nesvačil. Čas prvního kola 106.82, to znamená čas hodně podobný času druhého kola Jardy Janda, toho základního času. Ten čas byl fakt dobrý. Jarda byl v čase velmi dobře, jako pasovat se s Radkem je určitě samozřejmě těžký, ale jak říkám, vždycky něco vymyslí. 106.82, čas prvního kola, přes dvě chyby, teď ale do druhého kola jde Radek Nesvačil. Dvě chyby k tomu, takže ve druhém kole 120.84 pro Radka Nesvačila a to znamená celkem 227.66 setin sekundy k tomu a to znamená, kdyby Jarda Jandl byl bez jedné chyby, tak by o 3 setiny sekundy vyhrál. Tak Radko, zakufrování překážce tady jim dalo šanci zbytku startovního pole. Je skutečně škoda těch dvou Jardových dvanáctek, což ne, že bych to Radkovi nepřál, ale tady před domácím publikem dvě dvanáctky ho poslali na druhé místo. Nicméně dnešní vítězem je Radek Nesvačil.